Máme tady takovou otázku, ty jdeš vlastně s druhým Kotlárem. Jestli ho porazíš, dáš si přezdívku třeba KO mašina na Kotláry? Zabíjá Kotláru nebo něco takového? Hele, asi ne. Já doufám, že je to poslední Kotlár. I když teda s Jardou už mám prostě domluvený rematch, takže s Jardou Kotlárem budu mít další zápas. A když ho vyklepnu i po druhý, což se asi stane, tak ho pak možná klidně vyklepnu i v té kleci strachu, protože on furt si myslí, jako, že tam bude nějak neporazitelný nebo něco takového, ale samozřejmě, že ne. Ale to nepředbíhejme. Tak jako tak doufám, že z rodu Kotláru to je poslední, no, jako člen.